Tak ahoj, máme tu první adventní víkend, je 28. listopadu a jako každý rok se pravidelně touhle dobou vydávám za kapry na tu klasickou kaprářinu s pípákama, s příposlechem a s bojlízem. Je to taková už tradice. Prostě tyhle ty 4 týdny do Vánoc já obětuju kaprům. A právě nám venku sněží, takovej první mokrý sníh. Takže to vlastně jako kdyby pršelo, všude je bláto, mokro. Tak sedím v autě, pruty mám hned pod sebou, pod cestou a připravuju si montáž. Je to takováhle montáž na 2 20 kuličky, což je pro zimní kaprařinu úplně normální moje nástraha. Nedávám tam nic menšího, nezmenšuju nijak nástrahu, protože chci sedět tady, když už mám mrznout, tak chci mrznout kvůli nějakým lepším kaprům. Když už se tahám ze stranem a s těžkýma prutama, násaďáky můžu chytat na feeder. Takže takováhle montáž, centimetr a půl od háčku, od obloučku, jak vidí, háček velikost číslo 4, což je můj klasický háček pro kaprařinu zimní, menší nedávám, zcela výjimečně bych tam dal 6, ale většinou není potřeba, to i jsou spíš případy, kdy to zvětším i na, ježišmarja, jak jsou teď ty velikosti. No prostě zvětším ještě, spíš zvětším velikost než zmenším. A navazuju to na 25 liberní slíkací šňůrku, kde vlastně tohle mám, část mám staženou, na který visí bojlíz. Centimetr a půl od háčku mám část nestaženou, jestli to vidíte. A pak mám staženého asi tak 0,5 cm. Ten takhle dál od háčku a to mi vlastně slouží jakoby jako místo vlastně rovnátka. Ještě si tam píchnu broček, aby se mi ten háček líp uhyl a šňůrka trošku kolem toho háčku tu šňůrku přizdil. Ke dnu. Tak. Píchnul jsem si tam klasicky plavačkový broček nad tu svlečenou část, nad ten uzlík. A tím pádem se mi ta nástraha bude líp uhlit. Návazec 30, 35 cm. Chytám na řece, tady je to běžná dílka na návazce. Pokud by se nějak dělalo, nějaký ty záběry byly opatrnější, nebo bych je neregistroval, nebo já nevím cokoliv jiného. Možná bych zaexperimentoval, ale chytám takhle už spoustu let s takovým návazcem. To je všechno. Klasicky zakončím akorát kouskem bužírky proti zamotání, kterou navlíknu pak na obratlík. A to je všechno. Nač experimentovat. Tohle ta montáž už nachytala spoustu kaprů. Nejen mě, ale prostě všem lidem na světě a je to snad nejlepší montáž, co může být za mě. Nikdo už v životě nevymyslel nic lepšího, než je slíkací šňůrka. Tam prostě při téhle šňůrce se vývoj zastavil a už se to všechno krát kopíruje a hledají se nějaký další za mě nesmysly. V životě jsem s touhle montáží neměl problém. Samozřejmě někdo může namítnout mušlový pole, kameny a takovýhle. Dobrý, nemám proti tomu nic, ale spíš bych dával silnější šňůrku, než vymýšlel nějaký ptákoviny. Aspoň tohle to je můj názor. Já jsem také kaprařil spoustu let, než jsem zjistil, že kaprařina není pro mě a
že je to s prominutím takový chytání pro tupce, protože navozit k vodě hromadu věcí a potom všem prostě to někam daleko nesmyslně nebo vyvíjíc, nahodit nebo prostě a umístit do pípáku a čekat, až to pípne. A na ničem pomalu, když to řeknu, ničím jiným nepřemýšlíte, jo. Tak je to chytání pro tupce. Bohužel za to můžou i lidi v okolí, co se akorát rádi hádají, což mi zničili jak kaprařinu, tak mi zničili i sumcařinu. Prostě všechny začátky byly pěkný u obou stylů, ale jakmile se na trhu ukáže víc firem a ty lidi se jak ovce začnou hádat a řešit, co je od jaký firmy lepší, tak to většinou začne všechno stát za prd, jo. Co si budem povídat. Všichni dobře víme, že nikdo jiný nic nevyrobí. Nepamatuju si, že by se někde něco vyrábělo. Všechno to dělá jedna fabrika, nebo maximálně dvě, tři fabriky. Tam někde v Asii a jediný, kdo v tom najde rozdíly, tak jsou zákazníci. Je to prostě nesmysl. No a to jsme odbočili. Já si jdu přichystat montáže a půjdu si přehodit pruty, jelikož montáže, co jsem tam měl, jsou ještě z léta. Háčky budou trošku tupý. Co z léta? Z jara, když jsem natíral loď z března. To tam ještě mám. Takže to půjdu předělat, aby se mi to nějak líbilo. Prostě tomu teď nevěřím a udělal jsem si tyhle vlastní montáže. Nabijem tam pořádný koule. Ať se počkáme, jak je nějaký labáka pěknýho. A když se nedočkáme, no tak furt lepší než tady trát hubu nějakým malinkým nažrancům, co by akorát teď na zimu spotřebovávali zbytečně moc energie. A ať jsou potom vysazení rádi, že jsou rádi a trošku se ještě doprcnou, než začne fakt mrznout a než se zazimujou. Já je zbytečně nahánět nebudu. A když jo, tak si vezmu feeder a nebudu je nahánět s tímhletím. Aby měli aspoň vůbec nějakou šanci to rozjet, že jo. Protože co si budem povídat, s tou kapraškou výbavou se moc člověk neužít menší ryby, jo. No. Tak jo, tak se ozvem v dalším vstupu. Jsem vypnul kameru a v tom momentě se mi rozjel pnut. Vyprávěli jsme si o násaďáčkách. Tady jednoho násaďáčka máme. Takovýho kulaťáka. Krásně baculatý. Má štěstí, že už kapra na Vánoce mám, takže ho pustím zpátky a dám tam tu novou montáž a přehodím to. Tak jsem to přehodil, kapr je puštěný. A teď jdu přehodit druhý prut. Dal jsem tam ty svoje montáže, jak jsem říkal, takže dvě dvacítky koule, čtyřka háček, broček a na konci 110 olovo kaprařský labský ještě retro edice moje z úschovy. Pruty hážu klasická taková říční strategie. Počítám, že ryby plavou hlavou proti proudu, takže když mi jde proud směrem nahoru, tak ten levý prut je ve stojanu. Pak mám nahozený tak do tři čtvrtě řeky, kde vím, že se pomalu dno svažuje. Jsou tam nějaký 3, 3,5 metrů. A tenhle druhý prut, co teď jdu nahazovat, tak ten hážu skoro až k protějšímu břehu.
pod tu kamennou hráz, kam rád jezdím hodně vláčet. A tam je hloubka 4 až 5 metrů. Záleží, jak to trefíte to místo, hrozně se to střídá. Takže jeden mám, jak říkám, prut ve 3/4 řeky na 3 metrech, druhý mám v tom nejhlubším místě a tam jde hlavně o tu kamennou hráz, kam ty kapři prostě jezdějí žrát celou sezónu a věřím, že i teď v zimě prostě byl poblíž. Jo. Tam jsou prostě mušličky, raci a další jejich mňamky. No, tak to tam jdu hodit, uvidíme, co to udělá. A teď možná jak přemýšlím, že jsem ten háček dal docela dost daleko od těch koulí, až na zimu. Ale uvidíme. Tamhle prut je prostě na velrybu a ta si s tím poradí. Násaďáka máme, když jsem říkal, že je tahat nebudem, tak se prostě splete na tuhle větší nástrahu. S tím se prostě nedá nic dělat. Někteří jsou bojovníci, nenechaví a jelikož dešť se nám změnil, ta sníh se nám změnil v dešť, tak se půjdu sednout do auta a konečně si přečtu to rybářství, co už mám doma měsíc a ještě jsem ho neodevřel, že jo. Teď už mi přišlo nový, takže jdu si přečistit ten časák, ať mám splněno a když tak to máme na místě, dokrmím a tak to. Co se týče krmení, nějak to nepřeháním. Taková jedna hrstička, jak na začátek, na každý prut, na každou montáž, tak i po záběru. A na ní třeba nic velmi šlet víc. A je to. Další záběr. A kdyby jsem na těch 3 metrech v mělčí vodě a tohle by mohla být něco většího konečně. Tak já doufám. Když už jsem tam nabil takovou nástrahu, 2 20 koule, tak koňáři, já to musím otočit, budem zdolávat jinam. Co vám budu povídat, zklamání veliký. Rybu jsem vytáhl, než je utekla, ale to je prostě takový malý kapři, no, 55-60 cm. Montáž krásně funguje, mají to ve spodním pisku.
Je tam, myslím si, na zimu na velký nástrahy. Nevím, co by tam měl dát většího už. A druhý takový baculáš, no, stejně jako ten první, prostě násaďáček. Jsou krásný, kulatý, vysoký. Na řeku až moc hezký. Krásně se ježe naštvaný, ale... V jezírku ty ryby mám větší, no. Myslel jsem si, že tady se prckama zabývat nebudu a tak vypadá, jsou tady najetý. No. Takže budeme doufat něco většího a asi zkusím dát ještě větší nástrahu a uvidíme. No. Ještě jedna rada. Nikdy nedopínám návazec nebo vásec úplně jako strunu. Vždycky nechávám ho trošku povolený. Jenom díky tomu se mi poslední koncová část dokáže položit na dno. Nebo přiblížit ke dnu. Jo, rozhodně tam není napnutá jako struna. Je to i nesmysl v té řece. Klidně on si ten proud, ten pytel udělá, jak potřebuje, ale ta koncová montáž vždycky bude u dna. A i když to nechám takhle povolenější, tak mi ten proud s tou nástrahou nepopojíždí s tou montáží. Když to napnu jako struna, proud se mi opře do vlasce a už jak je to napnutý, už to nemá jak prostě se začne ta montáž celá posouvat. Vždycky to nechávám prostě volnější. Svinky mám taky nastavený trošku lehčejc. To závažíčko mám posunutý tak na půl. Aby, říkám, ten vlasec zůstal vždycky povolenější. No tak uvidíme, no zatím dva záběry. Myslel jsem si teda, že násaďáky tahat nebudu. Že buď to chytnu pěknou rybu, anebo nic. Jako když jsem tam dal takový větší nástrahy a to, ale... Člověk míní a příroda mění, no. To je ono. No a takhle trávím většinu času, no, při zimním chytání kapru. Ještě člověk sedí v autě, čte si časák, a pije čaj. Ale už jsem tady nějaký 3 hodinky. Přišly 2 záběry, když malý ryby, ale nevadí. Záběry byly, to je hlavní. Jako bez rybky domů nepojedem. A jsem... Větší ryba nepřišla, no tož... se někdy stane, jo. Nic venku se začíná pomalu smívat, tak já to jdu zabalit a jedu domů. Musím ještě plnit povinnosti, čeká mě ještě 5 kiláčků běhu a taky se teďka připravit ještě do práce. Takže nevysedávám úvody nějak do tmy, jako že by neříkám, že by nemusel přijít za tmy větší kapr nebo to, ale nemám to zapotřebí, nějak to nehlečím. Za ty roky, co jezdím na tohle zimní rybaření, tak jsem do tmy u vody byl snad všeho všude jenom jednou. A nepřineslo to vůbec nic. Ty ryby mi prostě přišly takhle během dne a prostě
Nevím, já nějak to nehrotím, já prostě kaprař už nejsem, nepovažuji se, že já se vůbec neřadím mezi rybáře, když jsem začal tohle téma, jako do nějaký skupiny, nebo to já jsem prostě rybář, snažím se chytat styly, který mě zrovna baví v tu dobu, který mě naplňujou, no a taky, na který mám zrovna čas. Jo, prostě rád si zabrodím do řeky s muškou, rád si sednu na kapry a chytal jsem i sumce, taky jsem se tím prošel, i když víc mě prostě vždycky bavily ty akčnější styly, jo. Z lovu kapru prostě mě víc baví feeder, plavaná. A ty sumcařiny, když už jsme jim načetli, tak je to ta příléča nebo vertikální rybolov, prostě něco akčnějšího. Nějak tohleto vysedávání na břehu mi vždycky přišla jako nějaká ztráta času, zbytečná. Nebyl jsem toho moc velký příznivec. Jasně, budete všichni namítat, že když chci chytit velkou rybu, musím trávit ten čas u vody. Ze začátku asi jo, než tu vodu poznáte, než se ji naučíte, naučíte se chování ryb a pak vám bude stačit pár hodin, jako teď jezdím na ty ryby. Já teda jezdím na tuhle zimní chytání na revír, který je mi nejznámější, že jo, který chytám, kolik to je letos. 21 let, co jsem jezdím. Takže celkem dost času na to, abych ten revír poznal, abych věděl, kam ta ryba najíždí v určitý období, jak se chová a pak prostě stačí pár hodin, tři maximálně 4 hodinky, co v zimě jdu k vodě a stačí mi to. Jo. No nic, já to jdu balit, teď to teda stěnu ještě za světla domů trošku. A my se uvidíme druhou adventní neděli. Tak jo, tak adventu, čau.